Já vás vítám u dalšího videa na tomto YouTube kanále. Máme tady opět Anturnet společně s Tamasem. Čau tě. Ovšem, dneska pro vás máme úplně epickou zprávu, Tamasy. Jakou zprávu to máme dneska pro lidi? Máme vlastní Anturnet server. Přesně tak, vlastní Anturnet server, jelikož na předešlém streamu se podařilo úspěšně složit celý ten donate Go na Anturnetové server, tak jsem samozřejmě nějaký ten Anturnetový server objednal, zařídil a tak nějak funguje, takže vlastně v tuhle tu chvíli už se na něj můžete napojit. Ovšem, tam asi jak třeba takový hráč prostě, já nevím, někdo do třeba nikdy nehrál Anturnec, teď si ho stáhne, jak se k nám může připojit, jak si může s náma zahrát tuhle tu parádní survival hru? Musí si tam nastavit uh, mapu Rusko. Přesně tak, jsme na mapě Rusko, což je velmi důležitý, už jenom to vám dost omezí ty servery, který vám to potom najde v tom vyhledávači. A co potom dál je takového klíčového, aby ten server opravdu našli? No, název má Convilant CZSK, takže. Přesně tak, takže tohle je oficiální, má je náš Convilant, akorát že na Rusku, jo. Takže jo, je to každopádně super. Tam asi ale měli bychom o tom serveru taky něco říct. Protože já na tomhle serveru budu poměrně často hrát jo, k tomu failu s Rust serverem se ještě dostaneme. Ale na tomhle tu mám tu nedojím serveru, budu opravdu velmi často hrát. Mám pro vás připravených spousty různých eventů, který se opravdu uskuteční a velmi zajímavý odměny, takže to podle mě bude veliká sranda. Ovšem, já na tomhle serveru budu hrát jako admin. To znamená, že samozřejmě nebudu lovit ostatní hráče, nebudu zneužívat nějak adminský pravomoce a nebudu prostě nic takového jako dělat. Budu prostě eh, dodržovat eh, tak nějak pravidla a hlídat, jestli dodržujete pravidla i vy. Tam asi, jaký jsou pravidla tohle serveru? No tak rozhodně nenadávat. Přesně tak, lidi. A být slušný. Je pravda, že Antunet dokáže občas pořádně naštvat, ale chovujeme se k sobě pořád jako lidi všichni, že jo, takže e, žádný jako zbytečný nadávky nebo něco takového, nerad bych potom musel opravdu někoho banovat. A druhá věc asi taková nejdůležitější ještě k těm pravidlům, když bude nějaký event, který budeme dělat na streamu, tak e, abyste ho jako umyslně nekazili, a to když tak napíšeme do chatu, takže jako e, v pohodě, no prostě, jenom jako aby to potom někdo nekazil tyhle ty eventy, když budeme dělat právě tím, že tam bude chodit a na schvál, nás bude někde z dálky. To byl blbý, že No, tak to je rovnou ban, takže tak. No, takže jako s tím bychom museli samozřejmě něco udělat, ale byl bych fakt nerad, kdybychom k tomuhle museli přistoupit. Každopádně, já tady v tuhle chvíli mám admin baseku, kterou mám jako označenou. Máme ji kvůli tomu, že samozřejmě, jo, chci mít nějakou svoji baseku, kam si prostě můžu dávat nějaký ty věci, které třeba připravuju na různé eventy, nebo připravovat si uvnitř nějaké eventy, prostě celkově, abych pořád nebyl na ráně pro ostatní hráče. Takže tohle je moje základna, kterou právě teďka koukáte. Je udělaná velmi speciálně, aby nebylo možné ji raidnout a ještě tu máme jednu věc ohledně toho, že třeba můžete tady vidět teďka svítící dveře, svítící rámy, oken. Tam asi o co vlastně jde? Proč to takhle vypadá divně? Protože se na tenhle server pridarí různé workshopy. Ano, na tomhle tom serveru je aktivovaný workshop. Workshop vlastně tím stylem, že jsem přidal abychom mohli dělat různý nábytek speciálně, aby to bylo prostě zajímavější. A zároveň jsem přidal workshop z ostatních map, který dřív byly na Anturnedu, nebo teďka jsou na Anturnedu, abychom ty věci tady mohli mít. V reálu pro vás, pro hráče, to vlastně znamená, že můžete vykraftit pár nových věcí, třeba, já nevím, barel na palivo, nebo telefon, počítač, monitor, prostě takovýhle věci jako nábytek, nebo prostě nějaký postel a věcičky, které vypadají úplně super, je. můžete si tím pořádně vyzdobit vaši základnu, jinak tohle to na původním Antunedu poměrně chybí. A hlavně ve hře vlastně máme věci z různých ostatních map. Auta, zbraně, oblečení, prostě všechno možný. A to znamená, že právě o tyhle ty věci se třeba bude hrát v nějakých speciálních eventech, s tím, že tady prostě pro vás něco připravím. Většinou samozřejmě ty eventy se budou odehrávat na streamu, takže jo, abyste tak nějak věděli. Většinou, když prostě bude stream z Antunedu, tak právě pro mě tam bude, bude nějaký eventy, nějaký superový odměny, různý auta, zbraně special, special oblečení, special třeba i nějaký. Třeba teď jak můžete vidět tady ty dveře, vlastně tyhle ty krystalové, tak třeba i po takovýhle dveře se bude hrát v nějakém eventu, protože oni mají extrémní výdrž, takže prostě takovýhle věci, o který bude možný hrát. Já si myslím tam asi, že to bude hodně zajímavý. jsi ty na to? No, bude to zajímavé a rozhodně já tam vytvářím svoji vlastní skupinu. Ano, přesně tak. A ještě je tady teda další věc. Chtěl bych se jenom tak jako vrátit k tomu, že dřív jsme měli ten rastový server. To považuji za takový fail, protože vlastně stalo se to, že kdykoliv jsem ten rast server spustil, tak jako Nevím, nějak jsem se neměl k tomu, abych tam opravdu hrál, abych prostě tam něco dělal, ale věřím, že u toho Antunedu to bude úplně jiný, takže myslím si, že to bude fakt dobrý. Budu tady hrát velmi často, dělat pro vás eventy, hrát s váma a tak dále a tak dále, takže bude to veliká sranda. Samozřejmě na tom serveru teda je střední obtížnost, normální. Je tady zapnutý PvP a tam asi legendy právě, že se tady pohybují i nějaký speciální zombie, ale ty jsi ještě neviděl, viď? No, ještě jsem je nepotkal. Já taky ne, tak třeba někdo dokouká tohleto video právě nějakou speciální zombi, která bude tak jako jenom polovidět, objeví. Uvidíme. Tak, na závěr teda se ještě pojďme podívat zpátky přímo do menu. Tam vám ještě ukážu, jak přesně se na to na ten server připojit a ještě něco malinká to v rychlosti se na to řekneme. Pokud jste si právě najistovali Antunet, tak tohle je pravděpodobně to, co vidíte. Nebo jo, něco prostě takovýho. Jak máte teda Antunet zapnete, tak stačí tady dát prostě play, server, no a tady si můžete teda do vyhledávače zapněte si, aby vám to vyhledávalo servis PvP, s workshopem, eh, aspoň teda se střední obtížností, samozřejmě tam je potřeba u nás i Battle Eye a je to jakoby chráněný proti cheatrům, jo, takže mělo by to být celkem v pohodě. To je to všechno, když tam máte takhle jako nastavený, jako mám nastavený teďka já, tak stačí potom prostě jenom vyhledat přes internet a najde vám to krásně náš server, dokonce i s naším logem je to pro 20 hráčů, věřím, že to bude stačit, Convilent takže tohle je náš server na Anturnedu, na který se můžete přidat a já bych řekl teda tam asi, že asi těšíme se na vás, že jo? No, těšíme se na vás, rozhodně. Bude to velká sranda a myslím si, že nejvíc srandy si potom užijeme na streamek z Anturnedu. Tak jo, ale ode mě to asi bude dneska pomalu všechno. Tam asi řekl bys k tomu ještě něco? K tomu sedu nebo celku je prostě, jo, k tomu, jak se připojit nebo tak něco? Řekl bys k tomu prostě ještě něco? Hodně štěstí. Hodně štěstí. Na Anturnedu ho totiž budete potřebovat. Tak jo, já doufám, že vás tohleto kratší videjku potěšilo, že opět máme prostě nějaký speciální server, kde si můžete zahrát s náma. Pokud ano, tak tohleto video rozhodně nezapomeňte hodnotit palcem nahoru, hoďte tam ten lajčík. Pokud byste nás chtěli podpořit, dejte odběr, nebo tohleto video můžete sdílet, a nebo se můžete připojit k našim členům, možná rovnou i k našim sponzorům, za což vám budu mega moc vděčný a věřím, že vás štěstí v Antunedu bude ještě víc doprovázet. Napište mi nějaký super komentáře, napište mi, jestli s náma zahráte na tomhle Antunedovém serveru. No a samozřejmě já si vaše komentáře jako vždycky pročtu. Budeme se na vás těšit a zatím se mějte. Takže zatím čus. Čau tě.